Takže, jo, nahrávám. Dobrý, takže čau. Já tě vítám tady u mého dalšího videa. Máme tu další díl, konkrétně už třetí, myslím, že, z Age of Civilization 2 Megamod. A my se můžeme asi užít na to rovnou dvrhnout. Takže dáme si hry, dáme si načíst hru a máme to tady, počkej, já se podívám. Mám tu už celkem hodně saveů. Ale to nás nemusí vůbec vadit. Tohle myslím, že bylo ono. Je to ono nebo ne? Jo, je to ono. Ale předtím, než budeme hrát, tak vás poprosím, abyste mi dali odběr, like a dejte mi hlavně odběr na můj druhý kanál, Forest Gaming. Děkuju moc, protože tohle je poslední série, kterou dotočím na tomhle kanále a zbytek nový hry, zbytek her, co budou v budoucnu, tak už budou na mém druhém kanále. Takže tohle je poslední série, kterou tady ještě dotočím. A třeba Bravko, tak to už tady nebude. To už bude na mém druhém kanále. Takže poprosím, abyste mi tady dali odběr, jak sem, tak i na můj druhý kanál. Protože na oba kanály budu vydávat videa, ale spíš aktivnější budu jakoby na tom druhém kanále, protože to bude herní kanál, no už to je jako herní kanál, a tam samozřejmě asi bude vhodný z videí než tady, jo, takže v minulém díle jsme skončili tím, že jsme dobili Slovensko, půlku Slovenska jsme teda dobili, a v tomhle videu se vrhneme na druhou invazi na Slovensko a pokusíme se dobít Slovensko celý. To bude můj dnešní první cíl. A můj druhý cíl bude, aby jsme trochu vylepšili naši ekonomiku, protože máme tu celkem velkou nezaměstnanost, jako ne moc velkou, ale potřebuji, aby tady bylo trochu víc, jako trochu větší populace. Pak tu potřebuji dát ještě nějaký dílny, aby tu byly nějaký markety, nějaký tedy farmy teda, knihovny, aby jsme mohli proskoumávat, průzkum teda, výzkum, aby jsme měli velký a tak dále, no. Takže tady je naše armáda, tu si dáme na hranice se Slovenskem a já jdu na to rovnou to dát, takže ty pojď sem, tak. Ty tahy nám zase nějak dlouho trvají, což jako není úplně jako moc dobrý, si myslím. Jo a jdem ještě asimilovat, na to jsem málem zapomněl. Takže jdeme asimilovat. Tak. Ještě. Sem. Sem. Sem a sem. Tak. Aby tam právě byli naši lidi, protože teďka tu jsou jenom Slováci a jako správně už to mají být naši lidi, takže tak. Takže jsem teda doasimiloval, myslím, že. Jo, už asi jo. A počkáme, až to prostě bude hotový, ta asimilace. Takže já si tady ještě trochu takhle rozprostřu tu naši armádu, krásnou, velkou. Jo, tak to je pohoda. Tady máme všechno. V Bratislavě máme. Jo, tady to je celkem málo. Dobrý, takže jdeme vylepšit pevnost. Pevnost, market, neboli farma, mine, to jsou dílny. Tak, ještě jednou. Musíme trochu vylepšit ten náš průmysl, protože jsme na tom trochu bídně, protože na Slovensku tady nemají vůbec nic postaveného, ale vůbec nic, kam tady nemají. Mimo tý Bratislavy. Takže tak. Takže budeme chvilku hold stavět. Tak. Ano, ano. Tak další. Už nám skončil
Ježíš Maria. My jsme. Ne, počkej, my nejsme ve válce, ale ve válce je Norsko s. Kdo má provincii? Tady? Co to je? Kde to je? Tam od je, hej, to je reálně kamo na druhém konci světa. A oni válčí spolu. Kámo, tak tohle, to je fakt, kámo, jako výborná válka, kámo, úplně, mua, kámo, úplně. Ty vole. Co? Kámo, výborná válka, kámo, fakt, že jo. Válčí spolu, tady je Norsko, a tady je ten stát. Kámo, tak to nechápeš. Ale dobrý. Ať si válčej, ať si válčej, jen ať si válčej. Mně to může být úplně, úplně fuk, protože já se budu věnovat Slovensku. Jo, já se budu věnovat Slovensku, aby Slovensko už bylo naše. A to, až nám skončí mír, mírové příměří, tak na ně zaútočíme. Takže armádu tady už mám, takže si počkáme, až nám to teda skončí, tady ještě něco vybudujem. Aby to Slovensko nebylo úplně chudý, ta naše dobytá oblast. Hele, takže skončilo nám příměří se Slovenskem, takže to značí, že můžeme jim vyhlásit druhou válku a budeme jenom doufat, že už to Slovensko bude pod námi celý. A taky bych chtěl si pak změnit i vládu. To mám taky v plánu, si změnit vládu, ale ne asi v tomhle díle. Asi v příštím díle si pak dáme jinou vládu. A trochu přemýšlím, že bych byl na straně východu. To znamená, že na východě je Rusko, Bělorusko, jo, Ukrajina a tak dále. Ale Ukrajina ta spíš drží se západem. A teďka tam je nová vláda, myslím, že. A ta je trochu proruská, myslím, něco. Je i prozápadní, ale je i proruská trochu víc, než byla ta minulá. Takže Ukrajina je taková, jakoby, jako oboje, jo? To znamená, že i proruská, i prozápadní. Takže spíš teda provýchodní. Takhle bych to asi nějak nazval. Takže já si spíš dám typ vlády. Jsem chvilku přemýšlel buď o komunismu, jsem přemýšlel, že by nás byl prostě komunismus. Jo, nebo jsem taky přemýšlel, že by u nás bylo, byla oligarchie. Jo, takže to ještě uvidím, co u nás bude. Ale jak říkám, nemusí to být úplně špatný, jo, protože tady je přijatelné zdanění, je 65%, což je docela hodně. Zboží 15% a investice 3%, což je, kámo, úplně málo. To máš tak o půlku. O čtvrtinu vlastně. Jo. A ty daně si pak můžete jako zvýšit jako ještě víc, co znamená třeba takhle. Až budeme mít tu oligarchii. Nebo spíš takhle, asi. Zhruba. Takže to je jedno, necháme to být. Na to ještě každopádně čas, aby jsme si změnili vládu. Ale teďka se budeme věnovat tomu Slovensku, aby to bylo už pod náma. Takže já mu vyhlásím válku. Vyhlásím válku. Tak, a jdeme na to. Takže pojďte sem. Pojďte do března. Vy se nám tady rozdělíte. Takže ty pojď sem a ty pojď sem. Tady je Poprad. 100 tisíc skoro. To jde. Takže výhra, výhra, výhra a výhra. No jasný, výhra. Takže ty pojď sem a ty pojď sem a ty pojď sem. Výhra, skoro žádný vojáci, což mě celkem jako zaujalo. Pojď sem do Prešova a pojď sem do Michalovec. Takže výhra, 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 výhra. OK, a tady taky bude výhra, předpokládám. Výhra.
Jasný. Takže Slovensko je dobitý a budeme doufat, že si ho může vzít celý. Takže toto můžeme. Jo, kámo, takže Slovensko bude aktuálně celý pod náma už. Jsem za to velmi rád. A teďka zase musíme jít asimilovat, protože kdyby jsme neasimilovali, tak tady to, tak tu pak bude revoluce. A to asi moc nechci, aby tu byla revoluce, takže jdeme asimilovat radši. Tak. Tady nám žijou České království. Zajímavé. Máme 5 milionů obyvatel, což celkem jde. To jde celkem. Takže pojď sem. Hele, já bych pak možná, počkej, je Ukrajina v NATO? Není. Není. Hele, já bych možná, já nevím proč, ale já mám prostě zálusk si zabrat Podkarpatskou Rus. Jo, neboli, ježiši, co to je? Jak to bylo dříve pod Slovenskem? Já teďka úplně nevím ještě, jak se to jmenuje, protože ono to má víc názvů. Jeden název je právě ta Podkarpatská Rus. Ale ono ještě něco, ono to má ještě nějaký název, ale to je jedno, to nás nemusí úplně moc trápit. Takže bych si rád taky zabral pak i to Podněstří, ne, tu, ty Karpaty. Tady to, tady ty 4, 5, 6, 7, tady to území, těch 7 území bych si chtěl teda pak zabrat. Takže uvidíme, no. Ale to by musela být Ukrajina s někým ve válce. A to úplně teďka nevím, protože já jsem to snížil na, myslím, že na 13% nebo na 9% tu agresivitu, takže války tady budou hodně malý. Teda budou tady války, ale jakoby ne moc, jo, hodně málo tady bude válek, takže tak, no. Hele, já si tady ještě podívám. Jo, tady už je koukám všechno v Bratislavě. Tady taky. V Ostravě dáme ještě tohle. Mind, univerzita. Pak třeba do Popradu můžeme něco hodit. Pak ještě sem. Ten Poprad, jak jsem říkal. Tak. Zvolen. Jo, už nám prachy. Ty vole. To bude celkem jako problém. Hele, já trochu snížím daně. Prozatím teda. A uvidíme, no, co dál. A uvidíme, co dál. Pak třeba můžeme něco dát do Trnavy. Tak. To je doba. Ach jo. Já vydělávám strašně málo, se mi zdá, těch peněz. To je bída celkem, hele. To je bída celkem. To se mi moc jako nelíbí. No, ale máme štěstí, že jsme jako v tom NATO. A že nás žádný stát nemůže napadnout. Teda mimo Ukrajiny a mimo Rakouska. Tak nás jiný stát napadnout nemůže, protože jsme jinak v NATO. Takže například nám může být jedno, kdyby jsme třeba měli s Německem vztahy třeba minus 80, jo. Nám to může být teďka aktuálně jedno, protože jsme v NATO a oni nás napadnout nemůžou. Takže to je takový štěstí. Mladá Boleslav. Tam taky něco můžeme hodit třeba. Písečné, že jo, Písečné, jo, Písečné, to nevím, co je teda za město, ale dobře. Zelen, tady je Jindřichův Hradec, tady je Jihlava. Kde je to Zelen? Kámo, to je mezi úplně. WTF, okej. Tady je Ústí. Ústí nad Labem má, kámo,
55 tisíc obyvatel. Hehe. Pardubice mají kolik? 100 tisíc skoro. Tudé? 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 Hradec má 73 tisíc obyvatel. Liberec má ještě míň. Jo, tady to je jako hodně divný s tím obyvatelstvem. Ale dobrý. To nás asi... To nějak asi nevadí. To nějak nevadí. Plzeň má kolik? 92 tisíc obyvatel. Karlovy Vary mají tolik? Ty jo. Velmi zajímavé. Velmi, velmi, velmi. Hledám ještě do tábora něco. Tak. Tak. Benešov. Tady už to mám. Ještě sem, můžem něco hodit. Tak. Tam, tady už to je. Ještě sem, můžeme třeba něco hodit. OK. A jako příští stát bychom třeba mohli napadnout. Bychom třeba mohli napadnout. Hele, buď to Rakousko, anebo Maďarsko, anebo Slovinsko. Jedno z toho. Asi spíš to Slovinsko si myslím, že bude lepší napadnout, protože je taky menší stát. A nebo to Rakousko? No hele, buď napadnem Maďarsko, anebo Slovinsko, jedno z toho. A nebo Chorvatsko. Nebo se taky mohli Bosnu. A nebo Srbsko. Ne, to je moc daleko už od nás, to ne. Buď to Maďarsko, nebo to Slovensko, můžeme pak napadnout. Já pak to Slovensko zase vyhodím z toho, z NATO. A... Hele, to Slovensko dám ještě možná v tomhle díle. To Slovensko napadnu. Aby už to bylo pod náma, to Slovensko, pak si příští díle na verbu velkou armádu. A uděláme, podnikneme invazi do Maďarska. A pak, jak bude pod námi Maďarsko, tak bychom třeba mohli do toho Rakouska. A jako, hele, jako teďka mi napadlo, že by vůbec nebylo špatný, kdyby jsme sformovali Rakousko-Uhersko, kámo. To by nemuselo být úplně vůbec jako špatný, si myslím. Ale to by potřeba jako hodně úsilí, protože potřebujeme celý Rakousko, Maďarsko. Že tady to je docela vyznačený, dobře, počkej, já se podívám. Mám tu někde... Kde mám jako sformovat Rakouskou Hersku, nebo nemám? Počkej, to vlastně nemůžeme. To by se museli hrát za Rakousko. Aby jsme mohli vlastně sformovat, anebo za Maďarsko. Aby jsme mohli sformovat tu Rakousko-Uhersko. Takže to asi nepůjde, si myslím. Ale aspoň my jsme to jakoby mohli jako napodobit jako to jejich území, který oni měli. To by nemuselo být úplně špatný, si myslím. Jo, protože... Hele, co by se k tomu potřebovali? Rakousko, Maďarsko, Slovinsko, Chorvatsko, Bosnu, kus Rumunska, půlku Srbska a ještě něco od Polska a něco od Ukrajiny by se potřebovali. A ještě něco od Itálie, myslím, že takovýhle ždiklík by jsme potřebovali. Nebo takovýhle. Jo, takže... To ještě asi počkáme. Hele, já si navrbuju nějakou armádu. Ježiš, kámo, to není úplně jako nejmenší armáda. Kámo, oni mají ještě větší armádu než my. What the fuck, kámo. OK, dobře. Kámo, ta armáda je ale strašně velká. Co oni mají ty státy? Kámo, te. Kámo, Maďaři mají skoro 100 000 armádu. Teda mají 100 000 armádu, oni mají dokonce 150 000, to snad ne, kámo, počkej.
60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 210. Kámo, oni mají reálně, kámo, 200 tisícovou armádu. Maďaři, kámo, to si děláte prdel ze mě. Kámo, jak to dělají ty státy? Já to nechápu. Jak to dělají, sakra? Kámo, to je strašně moc oproti mně. Kámo, what the fuck? Kámo, to je hrozně moc. Tak to nevím, jak to Maďarsko jako zaberu. Když já mám kámo 30 tisíc armádu, 30 tisícovou armádu a oni mají kolem 200 tisíc armádu. Ty vole. Ty vole, kámo, ne. No tak to bude ještě něco, hele. Už jenom to Slovensko má celkem dost. Ty vole. Kámo, ne. To bude něco, hele, to bude něco teprve. No tak to jsem ještě jako zvědavý, jak to tam dopadne, protože... Nebo počkej, já možná vím, dostal se nápad, nebo můžu udělat takový fígl, že Maďarsko vyhodím z NATO a pošlu mu obchodní požadavek, aby zaútočilo na Rakousko a jak ty dvě země pak budou jakoby, teda jak to Maďarsko bude jakoby už jako takový, jako oslabený, ta země jak už bude, tak pak by se mohli podniknout tu invazi do toho Maďarska, aby jsme si zabrali to území z toho Maďarska. To je takový menší můj nápad, ale to asi neudělám v tomto díle, protože to by bylo asi na dlouho, si myslím. Já se podívám, jak dlouho natáčím. Natáčím, kámo, 22 minut. Takže tak. Hele, tak já si myslím, že pro tento díl už by to asi mohlo být všechno. Původně jsem si myslel, že ještě zautočím na to Slovensko, ale já když se dívám na ty armády, tak to je kámo strašně moc si myslím, ta armáda. Ty armády, co ty státy mají oproti mně, takže jako ještě uvidím, jak to bude dál, ale potřeboval bych si navrbat velikánskou armádu. Takže tak, no prostě. Takže já se teda sám budu loučit. Už to tam končím, tohleto video. A v příštím videu bychom si tam mohli navrbat teda tu armádu. A mohli bychom tam udělat tak ten můj fígl, jaký jsem před chvilkou říkal. Tím bychom získali nějaký území od Maďarska a pak bychom se mohli přesunout směr Balkán. To značí Slovinsko. A pak třeba to Chorvatsko. A tak dále. Pak bychom třeba mohli zabrat to Rakousko. Ale to už je ještě, to ještě daleko. Takže, to je teda vše. Dejte mi like, dejte mi odběr. Dejte mi odběr na můj druhý kanál, First Gaming. Mějte se krásně. Užívejte pěkný večer. A... Čus.